Jen, mé jméno je Novotný Petr a jsem vlasový stylista, kadeřník. Dneska máme na řadě lupy. Co to vlastně lupy jsou a jak vznikají? Je to velmi jednoduché. Náš povrch těla, tedy ta kůže, epidermis, se postupně vyměňuje. Loupe se vrchní část v podobě malých šupinek. Pokud se však zrychlí tento průběh, vznikají lupy. Takže ještě přesněji. Lupy jsou tedy drobné šupinky, vznikající při zrychlení výměně vlasové pokožky. Běžně se samozřejmě epidermis sloupe pomaličku. A to za pomocí kvasinek, které se jmenují malasézia. Ty jsou v, naší, v našem těle, v naší pokožce běžně a díky ním Dochází každé čtyři dny k mírnému oloupání. Pokud se však tyto kvasinky přemnoží, tak se mohou dělat suché anebo mastné lupy. Zrychluje se tedy ta výměna té pokožky, nemá to žádný vliv, dá se říct, na náš organismus, jenom. To je prostě nepříjemné, a lupy doprovází třeba svědění, zarudlá pokožka na hlavě. A nejdůležitější je, že pokud to půjde e, dál a bude se to zvyšovat, tak může dojít samozřejmě dojít k plešacosti, nebo můžou být i jiné zdravotní problémy, že se z toho například udělá lupenka seborea a může to mít fatální následky pro naši kštici. Jinak. Nemusíte mít strach, když nějakým způsobem zápasíte s klasickými lupy, protože si hned vysvětlíme v zápětí, jakým způsobem tomu můžeme zabránit. Samozřejmě, pokud to nejde jenom o tady tu kvasinku, ale pokud tam jsou i houby, a nebo nějaké plísně a nebo jiný ještě faktor, tak to už je lepší navštívit lékaře. Jo? Ale pokud máme pocit, že to sami zvládneme po domácku a máme odvahu to zkusit sami, tak samozřejmě je tady pět základních možností, jak si sami doma zkusit vyléčit lupy, než půjdeme tedy k tomu lékaři k, dermatolo, k dermatologovi tak samozřejmě za prvé nepoužívat agresivní šampon. Klasický šampon, který by měl být na denní použití pro pokožku slupy, tak by měl mít pH 5,5. To doporučuji sám od sebe. A nebo se podívejte na video dětský šampon. Já ho třeba používám, protože to, že to je dětský šampon, neznamená, že ho nesmí používat dospělý pak je to e, příliš, e, přílišné čištění. E, lidé se většinou snaží to na schval kartáčkem e, odlupovat, škrabat se anebo následně po umytí dávat ještě různá tonika, e, různé masti a tak dále. To taky není úplně dobré. Prostě přílišné... Přílišná péče a přepěčovávání nikdy nenahodí tu pokožku do toho správného stavu, jak ona sama to potřebuje. Potom je to samozřejmě horká voda a horké fénování, fénem, sušení. Nemělo by se tady na tuto pokožku používat nic horkého. Pokud musíte fénovat, tak aspoň vlažným nebo studeným vzduchem, anebo nechat uschnout přirozeně. Co se týče tady toho mytí a fénování, tak by bylo dobré, aby u pokožky, kde dochází k lupénkám nebo lupům, tak by se měly umývat vlasy nejdříve jednou za dva dny. To znamená, že byste v opravdu jeden den měli vynechávat. Pokud to zvládnete, bylo by dobré jednou za tři dny provádět mytí, aby se ta pokožka dala do klidu, protože tím, že ji budete drhnout každý den, tak ta pokožka vůbec neví, co se děje a jede tam dál ta kvasinková infekce nebo infekce pomocí těch hůb a plísní. Pak je to samozřejmě špatná strava a stres. Chápu, že se tomu nedá vyhnout, ale aspoň se hodit trochu do klidu, cvičit třeba jogu. A nebo za to můžou jiné komplikace, Ať už to je třeba vysazení antikoncepce, nebo puberta, hormonální výkyvy, spousta dalších faktorů, jako třeba, že to může být i v rozené, máme to prostě daný, že máme být v určitém období puberty, prostě slupy Snad je to vše, co jsem tak na základ řekl. Samozřejmě se neváhejte zeptat jak na e-mailu, na Facebooku, Instagramu. Určitě sledujte Instagram, Facebook Petr Novotník a a já se budu těšit příště. Naschledanou.